Mým dnešním hostem ve studiu Ponte Report je ředitel sportovní haly Most Petr Formánek. Dobrý den. Dobrý den. My jsme to řekl moc jednoduše, já jsem řekla ředitel sportovní haly, ale ono to není jenom sportovní haly, těch sportovišť pod vás spadá mnohem víc. Která to jsou? Tak pod nás spadají všechny sportoviště, které jsou v majetku města. Mimo toho největšího areálu, jaké je sportovní hala, tak je to areál netradičních sportů, fotbalové hřiště v Čepirohách, fotbalový areál v ulici Albrechtická. Nesmíme zapomenout na skatepark, volnočasový areál, fun park, workoutové hřiště, parkurové hřiště a všechny vlastně centrální dětské hřiště, takže by se do říct nejenom sportovní, ale i ty volnočasové areály ve městě. Všechna ta sportoviště, všechny ty areály jsou prázdné? Všechna ty areály a sportoviště, sportují profesionální sportovce slouží ke sportům, jsou prázdné. Centrální dětské hřiště jsou za těch opatřeních a za nějakým, nějakým dohledem v provozu, respektive tam máme zesílenou úklidovou činnost, desinfektní činnost a tak dále. Mimo, mimo, provoz je, co je pro lidi nejhorší v té době, kdy nemůžou kam s dětma, tak je parku, včetně rozhledny, tam jsme taky mimo provoz. Co se týče těch, tedy budeme se bavit o těch vrcholových sportovcích, tak ani ti nemají výjimku, ať třeba víme o černých andělech nemají výjimku. Je to celkem nešťastná věc, zejména pro Černý anděly, ale hlavně nejenom pro ně, pro všechny vrcholové, ale i ty méně vrcholové sportovce, protože ta dlouhodobá odstávka se podepíše samozřejmě nejenom na jejich výkonech, ale třeba zrovna v září byly nábory těch nejmenších, nebo respektive začínaly ty děti sportovat, takže až někdy tohle to skončí, jak se tam vrátit zpátky na začátek. U těch černých andělů to je hodně nešťastné, protože i přestože že černý anděli odeslali oficiální žádost o nějaké stanovisko a žádost o výjimku, aby mohli začít trénovat, protože v polovině listopadu mají začít dát evropskou, evropský pohár, což je velice prestižní a náročná soutěž a bez přípravy vůbec nevím, co tam budeme dělat na rovinu. Do dnešní doby nikdo s nimi nekomunikoval, nikdo jim neodpověděl, takže nedokáže nikdo říct, kdy vpustíme nebo jestli dostaneme výjimku nebo nedostanou výjimku. V současné době nevíme vůbec nic. Když pomineme ta volnočasová sportoviště, budeme se bavit o těch klasických jako je sportovní hala a tak podobně. Kolika klubů, a jsme schopni to nějak zhruba odhadnout, třeba kolika klubů nebo kolika lidí se tahle odstávka opravdu týká, co se týče těch sportovců? Kolik tady máme takových sportovců? Na našich sportovištích převážně sportují na těch vnitřních, to znamená těch halových sportech, to združuje sportovní organizace, Baník Most, která je vlastně největší sportovní organizace ve městě, združuje zhruba 1300 sportovců od nejmenších až po dospělé jedince. Pak na nás jsou vázané samozřejmě ostatní sportovní kluby, které po to nespadá. Je to třeba Mostecký fotbalový klub, nebo respektive, jsem to řekl špatně, to je ten bývalý název, dneska to je Baník Most a Souš, kteří využívají naše areály v Čepirovách a v Labrychtické ulici, a další kluby, které si uh, naše areály nebo naše plochy pronajímají, co to jsou prostě týmy z okolních měst nebo prostě party načenců, takže těch se to prostě taky dotýká, protože nemůžou trénovat na našich areálech. Když se vrátíme třeba do té první vlny, uh, už jste spočítali třeba ztráty? My jsme ztráty uh, spočítali za to období, které uh, bylo v těch jarních měsících, byly to ztráty, s kterými se nějakým způsobem umíme poprát, protože naše činnost je za pať Bůh pro dnešní dobu dotovaná samozřejmě městem, které nás nenechalo na holičkách, nekrátilo nám žádné provozní dotace, nekrátilo nám jiné finanční prostředky, my jsme nemuseli nějakým způsobem krátit naši, na, na, naše finanční prostředky vůči těm klubům, nebo respektive navyšovat, že všechno zůstává také bylo. My jsme zhruba na té herní části ve ztrátě 250 tisíc, ale to je pouze ta ztráta, která je vyčíslitelná jakoby z těch pronájmů, sportovišť, z těch nebytových prostor a tak dále. Nejsou v tom započítány ty ztráty, které jsou mnohem vyšší a to je to, že se neuskutečnily ty plánované akce, které tam měly být. A tam je to ztráta já nevím, k dnešnímu dni počítám zhruba 700 tisíc. Jsou to samozřejmě vstupy, pronájmy, občerstvení a jiné věci s tím související, protože jsme přišli o řadu zajímavých uh, akcí v letošním roce. Uh, byla tady plánovaná uh, mistrovství světa uh, tanečníků, respektive tanečních soutěží, která měla trvat zhruba týden. Uh, byla to, říkám, akce, kde se měli ukázat ty nejlepší tanečníci z celého světa. Pro nás to bylo i finančně zajímavý, bohužel nám do toho skočilo toto období. Jsou to další akce, jako jsou kulturní akce, koncerty. V letošním roce jsme neuskutečnili ani jeden, všechny se odřekly, ty jsou pro nás taky nějakým způsobem příjmem. A samozřejmě ty sportovní akce, ať už od házenkářů, ale i ostatních sportovních klubů, které tam jsou. K čemu jste tu povinnou odstávku využili? Dalo se to nějak využít? Třeba opravujete tam něco nebo instalujete tam nějaké nové prvky? Povinnou odstávku. My máme každoroční odstávku v měsíci červenci a polovině srpna. Na tu dobu plánujeme ty hlavní opravy nebo ty obměny, které tam jsou potřeba. Neumíme a vzhledem k tomu, že ty velké investiční akce se plánují rok dopředu, tak nemůžeme v průběhu toho, že někdo si vzpomene, že budeme zavřený měsíc, budeme zavřený dva měsíce, najednou vytáhnout peníze z a něco realizovat. To, co to jsme měli plánovat letošní rok, jsme stihli. Mrzí mě, že do toho přišlo tohleto, protože ta hala si myslím, že se zase posunula o kousek dál mám na mysli tím, že jsme v červenci kompletně obměnili osvětlení technologii na malý a velký hale, takže dneska už můžeme dělat různé efekty, prostě zpříjemnit to těm divákům, dát těm zápasům prostě jako atraktivitu, takový jako dobrodružství. Ale bohužel ještě jsme neměli šanci to předvést, protože v tom zkráceném režimu, který byl zhruba před tím měsícem, pro omezený počet diváků jsme nechtěli vytahovat to velké, tu velkou show, protože nechceme o to připravit i ostatní. Takže my tuhle tu činnost, kterou teď děláme v té odstávce, je to, na co máme finanční prostředky, takže udržujeme ještě malujeme chodbách, provádíme různé udržbové práce, ale nic velkého v tuhle tu dobu nevyužijeme, protože se s tou dobou nepočítalo. Zmiňoval jste koncerty ve Sportovní hale, tedy Sportovní hale slouží i jako takové kulturní středisko. Koná se tam spousta koncertů. Jak je to tam s akustikou? Tak to je spíš oříšek pro zvukaře, protože těch koncertů jsem tam zažil, zažil desítky a každý koncert je svým způsobem specifický v tom, jako ozvučí ten zvukař. Takže někdy, někdy jsem nadšený, někdy jsem zklamaný, ale říkám, to není asi otázka pro mě, samozřejmě akusticky, hala, proto se na to asi ptáte, není, není zrovna nešťast, šťastně řešená, ale samozřejmě dá se s tím dost poprat a záleží na tom člověku, kterou tu halu zvučí. No. Už jsme tady několikrát zmiňovali Černé anděly, e, házenkářky mostecké, už byly i v lize mistrů, nebo respektive v lize mistřeň museli ty zápasy odehrát v Chomutově, protože údajně naše tedy mostecká sportovní hala nesplňovala všechna ta kritéria, která měla splňovat. Co to bylo za kritéria a budete s tím něco dělat? No, dělat. Určitě bychom s tím dělat něco chtěli, ale bohužel v nás omezuje prostor sportovní haly. Ty kritéria pro to pořádání Ligy mistrů hovoří striktně. My jsme vlastně u nás zažili kvalifikaci na tu Ligu mistrů, což ani to nebylo jednoduché, protože je to několika stránkový elaborát o tom, co musíte splňovat. A... Takže to bylo náročné už v této fázi. To, co je pro nás nejhorší, je kapacita diváků. Vzhledem k tomu, že ta Liga mistrů požaduje kapacitu diváků, úplně jinou, než máme my, tak se ty zápasy museli dohrávat v Chomutově. Bylo tam i, že by měly být ty sedačky z obou stran hlediště? Hlediště na obou stranách, ano. Tak to asi nebude moc splnitelné tady v mostecké sportovní hale. Podobná podmínka byla už v té kvalifikaci. My jsme se s tím dokázali poprát. Zapůjčili jsme si od jedné z mosteckých firm mobilní, mobilní pódium, které se osvědčilo. Spolupráci máme přislíbenou dál a vůbec jako dá, se, dá se pracovat. Samozřejmě, přesto nemůžeme jít, je schválená kapacita lidí z hlediska požárních a bezpečnostních předpisů. Které my samozřejmě neobcházíme a plně dodržujeme, takže to je ten omezující faktor, který je v současné době pro sportovního. Myslím, že někdy v roce 2019, v začátku roku 2019, se začalo mluvit o nové sportovní hale nebo o novém uh, dalším nové sportovní hale, která by měla být hned vedle té původní, jak tam jsou ta parkoviště. Mluvilo hmm. se o tom, že by se snad mělo začít s výstavbou už v roce 2021. Jak, hmm. jak to vypadá v současné době, tedy s tou novou? Tak já si myslím, že to vypadá velmi dobře i přes toto období, které nepřeje novým záměrům, protože nikdo neví, co bude, nikdo neví, jaká bude nějaká finanční, finanční prostě forma města a ostatních subjektů s tím souvisejících, takže se to vyvíjí tak, že v současné době se dělá projektová dokumentace už s konečnou fází studií, příjezdovou cestou, respektive konečným zhledem. Byly osloveny různé architektonické subjekty, které teď soutěží o to, kdo to vyhraje a nějakým způsobem pak bude s náma komunikovat. Teď jsme řešili vůbec už docela podrobné věci, jako je příjezd do zadní části halu. A samozřejmě vyšla nová věc mezi tím dvouletým obdobím, když jsme to otevřeli poprvé, nám do toho skočila ta revitalizace parku Střed. Takže nyní se rozhodlo zhruba minulý týden, že tyto dvě věci půjdou ruku v ruce a budou navzájem propojený a navzájem budou všichni spolu komunikovat tak, aby to všechno zapadlo do sebe a neměli jsme zrekonstruovaný park a do toho jsme jim pak nehodili nějakým způsobem novou halu, se kterou oni nepočítali. Takže tady to je celkem živé. Říkám, Roslovsku se to minulý týden, kdy jsme, protože jsem i v, jakési pracovní skupině a ten park střed, protože ten má být i jakýmsi propojením nebo součástí ty sportovní haly. Chceme to prostě otevřít, nebude to hranice sportovní a park, ale bude to prostě takovej takový volný průběh do toho parku, z toho sportoviště, mimo jiného, mimo jiného v tom, parku střed vedle sportovní má vyrůstý sportoviště, které by mělo být právě takovým tím propojovacím článkem mezi tím sportem a tím parkem. Takže teď jsme do toho ještě zakomponovali a vložili jsme v jednání tento fakt se stávajícími projektanty, kteří s tím souhlasí a jsou taky rádi, že budou něco projektovat a budou vidět ty širší vztahy s tou novou budovou. Je to tak, že je potřeba to nové sportoviště, ta nová sportovní hala? tak kdyby nebyla potřeba, tak bychom ji asi ani neprojektovali a, a nepracovali bychom na tom. Ale řeknu to úplně jednoduše, příklad, který říkám vždycky. My se podílíme na, na, pohybových aktivitách v materských školách. Je to ve spolupráci Sportovní hlavnost a Černý anděle, kdy my dáváme prostory, zázemí a tak dále. Černý anděle dávají trenéry. Který, kteří i my se podílíme ve směs na tom o, finančním krytí těch trenérů, tak, aby jsme nějakým způsobem o, v, i v těch nejmenších dětech probudili tu sportovní aktivitu. Je to velice oblíbená aktivita, takže můžu říct, že o, čtyřikrát v týdnu tam máme od o, 8 hodin od rána zhruba do, do 11. se na tom stříje materské školy, kde ty nejmenší nějakým způsobem. O, poprvé, někteří opravdu poprvé v ruce držejí míč, poprvé skáčou přes různé překážky. A pro tyto děti my vytápíme sportovní halu, kde hrajou Černý anděle mistrovské zápasy. Takže nejenom, že vytápíme sportovní plochu, ale vytápíme i hlediště pro 1300 lidí, což asi byl bost kvůli 30 dětem vytápět takovýhle prostor. Takže to je ten příkaz materskou školkou. Ono to pak platí pro děti odpoledne, i na večír. Prostě. My tam vytápíme ten lidenácký prostor. Představa je taková, že ta nová hala, která by vznikla, by byla tréninková hala, která by byla samozřejmě energeticky náročná. A ta velká hla by byl tokový, opravdu takový sváteční stánek pro ty největší a nejprestižnější akce, které se v té hale odehrávají. Minulý týden tady probíhaly takové informace, že snad sportovní hala v Mostě plus snad zimní stadion, že se tam nějak propočítávaly lůžka vzhledem k, tedy k té koronavirové pandemii, že tedy v případě, že opravdu se naplní kapacita v nemocnici, tak půjdou nemocní do sportovní haly. Co je na tom pravdy? To je celá zábavná otázka, že skáčeme, skáčeme z výstavby nové haly pomalu k, k, k polní nemocnici. Polní nemocnici. Tohle je stará známá věc, která je nevím kolik let, 10 let, 15 let. Sportovní lamost je tak velká, tak zásadní velká budova v našem městě, dříve v okresním městě, pořád největší, největší plochou, že krizové plány městské, zřejmě i krajské, počítají s tím, že v případě nějaké evakuační potřeby nebo podobných věcí slouží tato, hala, nebo tato budova jako schromaždiště. Jo, před lety, když byla evakována vlastně ta porožetecká čtvrtku nálezu nějaké bomby, tak, tak ty lidi, kteří byli evakováni a měli kam jít, tak byli evakováni k nám. Takže to je věc, která pro nás není nová a když něco takového přijde, tak samozřejmě jsme připraveni. Umíte si to představit, nějaký ten scénář, jak tam teda budou ta lůžka někde ve sportovní hale, tam budou ležet nemoc, nemocní. Jak, jak, by to mělo probíhat? Tak představit. <laughs> tak určitě už vám museli něco napsat. Nach... Já jsem si ještě... Já jsem si ještě v únoru nedokázala představit vůbec, že tady budeme sedět v rouškách. To si nedokázala představit asi nikdo z nás. Takže já v současné době už si umím představit asi úplně všechno. A když teď na nás lidé koukají a když se řeknou, že ale přeci nechci jako nemocný ležet někde ve sportovní ale tak už tam museli probíhat nějaké asi ty scénáře, jak by to tedy fungovalo nebo jak by to tam probíhalo? Už jste museli být asi obeznámeni. Nebyli jsme obeznámeni, to je opravdu fáma, že bychom tam trénovali, jak ty lidi budou ležet a jak budou a kudy budou chodit a tak dále. To opravdu ne. My prostě počítáme ze vším a vycházíme vstříc vycházíme prostě všem požadavkům, který po nás dochce. My jsme prostě zařízení města, spadáme pod město a prostě jsme připraveni na jakoukoliv situaci. Takže jeden rok u nás může být kvalifikace na Ligu mistrů a druhý rok u nás může být jakési zázemí pro zdravotníky. Takže to si umím představit. Pojďme přeci jenom skončit pozitivně v tom dobrém slova smyslu. Už jsme zmiňovali tedy novou sportovní halu. Co do budoucna ještě tak chystáte v té stávající sportovní hale? Co tam ještě udělat? Máme tam, Máte tam nová světla, nové osvětlení. Tak co ještě se ta, je tam potřeba udělat? Hmm, tak zásadní věc, která by se měla rezovat příští rok, je nové ozvučení na velké hale protože to stávající je opravdu nevypovídající a když už opravdu chceme udělat tu show pro ty diváky, tak základ je ten, aby rozuměli moderátorovi. Aby jsme mohli při tom nástupu těch týmů prostě pustit opravdu muziku, u které poznáte, o koho se jedná do těch repráků jde v současné době. To je opravdu takový, opravdu podtextový. Takže moderátor není slyšet, takže to je ta zásadní věc, kterou bychom chtěli dotáhnout, to je to ozvučení. S tím vůbec souvisí další věci, které bychom chtěli. Chtěli bychom zlepšit zázemí pro ty diváky, co se týče občerstvení, protože když se hrála kvalifikace Italika tak jsem se účastnil, respektive objel jsem, objel jsem řadu, řadu těch okolních hal v jiných státech, respektive a trošku jsem tam okoukal pár věcí, které nám asi chybějí. A to je to prostě, že těm lidem musíme nabídnout nejenom kvalitní sport, ale prostě, aby tam prostě došli nejenom za sportem, ale prostě, aby to brali jako v okolních státech, jako by takový rodinej, akci, rodinný výlet, tak každý tam našel to svoje. Takže prostě zázemí, kvalitní občerstvení, prostě nějaký program pro, pro děti a udělat takovou atmosféru, která opravdu je jakoby hodná těm soutěžím, kteří se tam hrajou. Už to dneska není o tom, že tam rozsvítíte a a lidi si sednou a budou koukat a půjdou domů. Dneska už lidi chtějí něco víc. Jaký jsou mostečtí diváci? Tak mostečtí diváci jsou absolutně, si myslím, že bezkonkurenční a skvělí. Takže moc děkujeme. Říkám, jsou to diváci veškerých věkových kategorií, všichni jsou kamarádi, fanklub je taky úžasný, takže všichni spolupracují, všichni fungují a podpořují klub nejenom, když se mu vede, ale podpořují klub, i když, i když se mu nevede a prostě chodí. Já vám moc děkuji za návštěvu, Děkuji za to, co děláte. Já samozřejmě držím palce, je to všechno dobře dopadne. Já mám taky ty sesky. Mým dnešním hostem ve studiu Ponte Reports byl Petr Formánek.